Strana 50, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte. Hm? Písemně dělení jednociferným dělitelem. Toho není nikdy dost, takže jeden příklad si vypočítáme a potom budete počítat vy. 48 517 děleno 6. Tak, můžu zaškrtnout čtyřku, no nemůžu, protože není ani rovna a ani větší, takže si musím přidat ještě osmičku. 48 děleno 6. Uh, jo, to je 8, to je bez zbytku. 8 x 6, 48 a do 48 chybí 0. Tak se píšu 5 pěkně pod 5 děleno 6. Nejbližší nižší násobek 6 je 0, takže 0. 0 x 6 rovná se 0 a do 5 chybí 5. Jedničku se píšeme 51 děleno 6. Hledám zase nejbližší nižší násobek 6. 48, to už jsem tady jednou měl 8. 48 a do 51 chybí 3. 37, po tom, co jsem sepsal sedmičku, děleno 6, nejbližší, nižší 36, takže to je 6. 6 x 6, 36 a do 37 chybí 1. Tak, to je zbytek. Můžu ho zapsat tady nebo ho můžu zap, zapsat tady, jak jste zvyklí. No, tak to jsem říkal, že jeden příklad si spočítáme společně a další už začnete vy. Tak si máte tuško a papír, jdeme na to. Jeden si vyberte, nebo všechny to záleží, jak dlouho si necháte přerušené video. No a za chvíli se uslyšíme, až vám budu říkat řešení. Tak poctivě jste pracovali, počítali, tak já si kontroluji to svoje, no a vám říkám další výsledky. 40 200, zbytek 3, 112 463, zbytek 4, 18 251, zbytek 2. Máte? Máte? Bez 2. Tak pokud tam ještě to nebylo tak dokonalé. A nejste si jistí, tak tady jsou další příklady na dělení. Takže buď všechny, jeden, dva, na chvíli si přerušte video a počítejte znova. Tak, vydrželi jste to. Kolik příkladů máte? Jeden, dva, všechny? Jste dobrý. Tak, výsledky. Čtu. 258 906, zbytek 1. 162 637, zbytek 2, 33 67, zbytek 2 a pozor, bez zbytku 95 238. Tak, to bylo písemné dělení a jdeme si trošku procvičit písemné násobení. No, ale to teda takhle neumím, takhle vedle sebe, musím pod sebe. 3281. Pozor, krát, když bych to zapomněl, tak by to bylo sčítání. 67, desítky pod desítky, jednotky pod jednotky, pravítko tady přiskočilo, musíme podtrhnout pěkně podle pravítka, ještě ho budeme potřebovat, tak ho trochu jenom odložíme. Tak, nejdříve co? Jo, násobíme jednotkami. Ze spoda nahoru. 7 x 1 rovná se 7. Pěkně, do sloupečku. 7 x 8 rovná se 56 šestku napíšu a buď si pětku dám, zvednu pět prstů, nebo si tady napíšu, to už záleží na vás. 7 x 2 rovná se 14 plus 5 rovná se 19. Devítku, abych držel ty sloupečky těch jednotek, desítek, stovek a tak dále. Jedničku bych zapomněl si podržet na další počítání. 7 x 3 rovná se 21 plus 1 rovná se 22. Takhle

Trhávám a nyní sčítám. 7, 12, dvojku napíšu jedničku, 9 plus 9, 18, osmičku a 1, 7, 9, 11, 2, 219, 827. O tom, jestli to mám opravdu dobře, se dozvím až za chvíličku, protože vy máte pořád ten papír a teď si něco spočítáte znásobení dvojciferným číslem. Tak jdeme na to. Tak, dvojciferný činitel vám dal trošku zabrat, tak kontrolujeme. Já mám 219 827, dobře, a vy 428 640, aha, 762 903 a 158 400. Hm? Někde byla nějaká chyba? Nevadí, máme tady další příklady na procvičování. Takže zase si přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, vypočítáno, bez ho. Aspoň jeden příklad. Mě tady ještě na připomenutí. 9212 x 20. Jak to děláte, když je tam takhle ta nula? Doufám, že nenapíšete 0 x 0, 0, 0, 0, řádek 0. Že víte, že když máme tady 0, 0 napíšeme a hned násobíme. Jo? 2 x 2, 4, 2, 4 a doka 18, jo? Pozor na to, tak jenom takové malé připomenutí. No, počítal jsem to rychle a správně. Tak, 184 240 a další výsledky: 233 577, 949 042. 779 968, tak tohle to mohl být dobrý příklad. Máte? Tak já si myslím, že už jsme procvičovali písemné dělení a násobení tolikrát, že už ty chyby neděláte.